Vážení diváci, protože je léto a to je čas dovolených a ku podivu teda na dovolenou jezdí i ajťáci, tak jsme se s Pavlem Matějčkem rozhodli, že natočíme speciální video, kde vám dáme několik takových tipů a triků na to, co si třeba na tu dovolenou vzít a jak si to všechno nastavit a na co si dát třeba pozor doma. Pavle, vítám tě. Ahoj Václav a zdravíme naše posluchače. Dobrý den, ahoj. Já jsem, když jsem to téma s tebou připravoval, tak jsem si myslel, že to bude tak na 10 minut a že to bude takové jednoduché, jo? Ale když jsem zjistil, co všechno si třeba ty bereš na dovolenou a, co všechno si doma nastavuješ, než odjíždíš, tak mně došlo, jak to je široký téma, jo? A ono je to ještě široký i proto, že ty seš táta od dvou dětí, takže opravdu ta škála těch věcí, které si sebou bereš, tak je veliká. Takže prosím tě, Pavle, já bych začal úplně na, na začátek s tím, když teda uh, jedeme na tu dovolenou, tak co ty si třeba do toho baťušku jako přibalíš? No. Uh, ale já jsem se na některé ty věci ptal i kolegů z práce, co se jako budou oni, abych tak to měl fakt co nejširší, abychom pokryli co nejvíce jako různých eventualit. A první, co mi kolega říkal, kam hele, když na dovolenou, si neberu nic, prostě, jako žádný IT věci, já o to chci mít klid, jo. A jsou taky ty ITáce, co pracují 25 hodin denně, takže to je fakt jako ideální, aby se vzali jako tak škrtátko se krku a IT věci nechali doma, ale <laughs> ne vždycky to ne, jo. OK, co si teda s sebou berem uh, konkrétně? Uh, ale určitě já se jako neobejdu bez různých jakoby redukcí, flešek, prostě kabelů a další věci. Jo. Říkal se, že mám malý děti a kdo někdy jako cestoval s malýma dětma, tak jako ví, jaký to je prostě peklo, když začne pršet prostě a ten vejlet se nevydaří, skončíte někde na hotelovém pokoji nebo něčem podobném, kde je televize, do který nejde signál, nebo tam jde signál prostě, já nevím, jako v Egyptštině nebo něčem podobném. A ty děti prostě zlobí, že jo, tak to je peklo. Takže jako věc číslo jedna, která mi zachránila život a kterou vám neukážu, tak to je ale splitter uh, do Jacka, takže já mám v autě tablet, uh, který je nadavaný pohádkama, že jo. A v něm je rozdvojka, která se strčí prostě do toho audio Jacku a do na to dvě sluchátka místo jedné. Takže obě dvě děti mají sluchátka, koukaj na tam, koukaj Přesně tak, já si můžu s manželkou povídat, prostě neřve nám tam jako žádnej valy, raubíč dál, a něco podobného nám neřve jako zazoru do uší. Jo. To je jak nezapacení a podle mě to ušetřilo tak jako 20 dopravních nehod jo, a možná i nějaký infarkt. No. Takže ale určitě, určitě, jako takovýhle různý redukce a těch redukcí dobí jsou mít více. Jo. A ty mám takovou chobotnici, zkusím jako ukázat, na jsou prostě různý konektory, prostě řekněme od iPhoneu, pro USB-C, klasický mikro USB -čko a redukce na normální USB to prostě se hodí tím nabijete jakýkoliv telefon, jo, že vlastně to všichni znáte, ne? všichni máte stejný konektory, někdo tam má C, někdo má micro USB, -čko, někdo má v rodině iPhone a prostě, nebo kamarád má iPhone a prostě a tak dále. Takže čím víc jako redukcí, tím líp. Tyhle jsou ty chobotnice a jejich jako na trhu X a je to za pár korun, tak jako udělají super službu v takovém kompaktním balení. Mám tady i jednu, která vypadá jako švýcarský nůž. to vlastně je tam takhle jako všechno poskovávaný, To je docela jako věc. No tyhle chobotnice jsou perfektní i na různé powerbanky, protože jako na potvoru vemeš si s sebou powerbanku, ale zapomeneš ten na, na kabel, že ho napájecí k ty powerbance a pak jako prostě je to špatný. Takže tyhle hmm. ty chobotnice ti můžou pomoct i u ty powerbanky. Uh, a powerbanky, my jsme se o tom spolu předtím nějak bavili, že vlastně jako je super brát se sebou powerbanky a další zařízení a nezapomeňte se zkontrolovat, jestli jsou nabitý, že? to říkal, myslím ty, že jako než někam odjedeš, tak je dobrý si ty powerbanky dobít, jo? Či není nic horšího, než jako uprostřed lesa zjistit, že prostě nemáte čím dobíjet tu svoji elektroniku. No? Jinak, ale co určitě, bez čeho se podle mě jako nedá úplně žít, tak je HDMI kabel, jo. A HDMI kabel, že je naprosto jako klasika, nebo to, co máte prostě v noťasu. Já se byl tahám noťas nebo tablet a na tablet mám redukci na HDMIčko, takže prostě, že redukce z nějakého USB-C na HDMI a to napojím na ten HDMI kabel. A je to takový kombo, že spousta i se působů noťaz, prostě, jo? protože víš co, seš nadovolený, prostě, ale to nic neznamená. Jo? Když se se super firma, tak ti prostě se nebudou volat. A ty potřebuješ se někam připojit prostě nějakou penku nebo něčím a něco řešit. Uh, takže noťas se většina i stejně bere. A já ten noťaz narvu pohádkama, kromě uh, pohád, kromě toho noťazu narvu pohádkama ještě externí disk, protože to bych bylo fakt hodně. Uh, ten to se budu taky furt. No a když přijete na nějaký ten hotel nebo něco podobného, tak v drtivé většině ty televize, co tam jsou, tak mají HDMI. A vy prostě propíjete tu televize s tím svým mtesem, a když je jako fakt hnusně a prší a běžíte jenom taky ty hotelové kanály, tak si prostě pustíte ty své krásné české pohádky a máte jako děti na pár hodin pokoj. Jo? Aspoň vás jako nesežerou hned, ale až druhý den. Můj kamarád má taky dvě malé děti a ten zase tahá takovou redukci z Lightningu, jako aby mohl na HDMIčko, aby mohl to třeba pustit z tabletu do ty televize. Hmm. Takže opravdu to HDMI, jako je dobrá věc, no. No dobře, tak ty jsi už na začátku říkal, že jsou prostě ajťáci, kteří si třeba opravdu nic neberou, jedou jakoby někam do divočiny, ale víš co, já si myslím, že i tyhle lidi si s sebou berou mobilní telefon, jo? to hmm. neznám člověka, který by nechal mobil doma, i když jede třeba do ty přírody. Hmm. Čím bys jako doporučil začít u toho mobilu, když třeba, já nevím, co třeba platební karty nebo takovýhle nějaký záležitosti nebo aplikace, které si do toho mobilu můžeme nainstalovat. No, to je široký téma, jako opravdu. Jo. Určitě hle, platební karty v pohodě, to už jsme spolu jako řešili snad někdy i v nějakých minulých našich jako videích a podcastech, že vlastně platební karty v mobilu jsou safe, když ten mobil máte ochráněný prostě nějakou jako ideálně biometrikou, nějakým zámkem obrazovky. Jo možná se jako ještě k tomu vrátím, i ty se, když někam jedete a berete se sebou noťas, mobil nebo asi cokoliv, kde máte citlivý data prostě, jo, tak mě je to zašifrovaný. My jsme se už jako stokrát bavili prostě o tom, že v momentě, kdy vám ten noťas nebo ten telefon někdo sebere a nemáte tam jako tu hlavní partičnu s těma datama jako šifrovanou, prostě, tak se k tomu každý dostane a je to prostě průšvih, Kort, když máte firmní noťaz. U toho mobilu to samý, když tam máte jako zámek v obrazovky, tak to gesto, že jo, tak to bezpečný fakt není. Jo. Ty, jako ty gesta používají lidi prostě pár různých typů gest, a ten mobil stejně máte umatlaný, že jo? takže když si to pak jako vezmete a je tam nějaký gesto, tak se jako můžete na ten mobil podívat a on jak je upatlaný, tak uvidíte nějak ten směr toho gesta jo? nějakým způsobem. Takže pak to vezmete buď tak, nebo zpátky. Ona dva pokusy vás to jako nechá, jo? a odemknete to, to, je, to je nic. Takže za mě jako biometrika, ideálně obličej nebo otisk prstu. No a jako platební karta mobilu základ. Rovnou možná řeknu, na to se mě, to jsem mě někdo ptal, nějaká, nějaká slečna, jako vlastně, jak to teda, jako k čemu jí to je, když nebude mít internet, jo, říkám, ale to není závislé na internetu, jo, vlastně pokud nad tím někdo jako přemýšlíte, ale není to jako vostuda, protože pro mě je to jako docela logický, jako že se člověk myslí, že v mobilu všechno potřebuje internet, jo? že to má spojený s tou jako e-bankou, tak když tam tu kartu máte, tak tam je jako otisk té karty nahraný prostě fyzicky jako nějaký kus kódu, když to se přiložíte, tak to NFC to prostě předá, je to bezdrátový přenos, dělá to nějaký NFC čip, něco podobného Bluetoothu, řekněme prostě, jo? takže nejste závislí na netu, takže ať jste v zahraničí, nemáte data, no tím telefonem zaplatíte úplně v pohodě. Musí být nabitý, to je jediný. Hele, já už jsem to říkal víckrát, uh... Mně to připadá bezpečnější i z toho důvodu, že to prostě nestratím. Jo? Že pravděpodobnost, hmm. že ztratím peněženku nebo že ztratím tu kartu platební, tak je větší, než že ztratím mobil, který mám pořád jako u sebe a i rychle si toho všimnu, když mě ten mobil jako chybí. Že jo? Hmm. Já bych možná tady i řekl, že už dneska skoro hodně lidí bych řekl, že používá i takový ty chytrý hodinky, do kterých se dá dát karta platební. Takže možná, že i do těch hodinek to vůbec není jako špatný nápad a ty vůbec už máš jako pořád u sebe, že jo? máš je pořád na ruce. Máš třeba platební kartu v hodinkách? Ale nemám, já mám teda Garminy, který to neumějí a má jako jiný vychytávky, ale tohle to nedali. Má to nějaký jako vyšší model a bylo mi docela líto, že to tam jako ten čip to prostě nemá. Uh, nicméně, jako každý, kdo má nějaký jako jiný hodinky, no spoustu lidí, kdo má jiný typ hodinek, tak tam má nějakou možnost. Tohle ty Garminy mají svůj nějaký jako Garmin Pay, jo? že prostě jak má Apple Pay, Google Pay, tak Garmin má svůj systém jako Garmin Pay, pokud vím, tak u nás to třeba komerčka, jestli se, se nepletu, jo? a nějaký další banky snad přebyly, já už jsem to sledovat. Ale jako za mě to je to samý, co v tom telefonu prostě, jo. V momentě, kdy to máte v hodinkách, tak je to safe. Ty hodinky taky máte většinou nějaký jako buď kód nebo něco. Prostě se vzdálí od telefonu, musíte zadat kód a takovéhle věci. Takže tam je to podle mě v pohodě. A stejně tam většinou máte nastavený nějaký limit jako do 500 korun, že pak to po vás ten pen stejně chce, jo. Takže myslím, že u těch hodinek to snad funguje nějakým způsobem. U telefonu to snad není omezený, jestli se neplatí, tam je úplně jedno, kolik platíš. Už to voskené obličej, tak prostě je úplně jedno, jaká je ta částka, zaplatíš a u těch hodinek snad nějaký limit byl, ale nechce kecat teďka. Nemám, nepoužívám. Já bych ještě možná doporučil, zvlášť když jako někdo jde do zahraničí, tak určitě pořídit si tu revolutku. Já ji mám fyzicky, mám ji v autě, kdyby se někdy něco stalo a prostě byl, byl takový trab, že bych nemohl tím mobilem platit, tak mám tu revolutku jako v autě. A samozřejmě s ní teda platím i třeba různý parkování a takovýhle věci, ale to vždycky platím v hodinkách anebo, nebo na mobilu a je to hmm. vážně skvělý a hlavně vás to ochrání před i různýma jako podvodnýma platbama, takže hmm. aspoň třeba částečně. Takže opravdu to zase bych třeba doporučil i já, tu revolutku za sebe. Revolutka yeah. je super, šetří to prachy, jak kdo neví, co to je, tak dáme dolů odkaz tady pod to video, takže tam dáme nějaký link a můžete si o tom něco To jsem chtěl právě říct, děkuju, že vlastně my všechny tyhle věci, o kterých mluvíme, tak jsou v popisu videa, takže se nemusíte bát, že tady šarmujeme s nějakýma pojmama, a vy si to nezapamatujete, takže všechno bude v popisu videa. Okay. Yeah. A jinak se ptal vlastně na to, jako co do toho mobilu, jo? Ale uh, je to hrozně moc a my ty apky pak vlastně všechny taky dáme do toho popisu videa, ale jako řekneme si ten základ. Jo? Podle mě prostě přesně jak říkáš, mobil máš u sebe furt, jo? A i když si chceš odpočinout, tak ten mobil prostě švihneš do nějakého režimu letadlo. Uh, seš vlastně v pohodě, nebo třeba u tě žádný notifikace, nebo se dáš ten režim nerušit. A přitom můžeš fotit, můžeš prostě použít GPS nebo něco podobného, jo. A za mě jako naprostá nezbytnost, protože já jako hodně chodím, jako je tady po české krajině, prostě různé tury a tak, takže prostě mapice jako Obecně prostě mapy .cz, mají se prostě nejlepší mapové podklady pro turisty, že jo? jsou tam prostě všechny trasy, prostě věci, zajímavosti, typy na výlety a tak. Podle mě mají ale naprosto strašnou navigaci, takže zase jako navigaci používám Waze, jo. Takže ten zase jako mě vyhovuje nejvíc. Takže prostě za mě určitě první věc, jako narvat do toho mapy, stáhnout si do nich dopředu mapové podklady, i pro ty země, do kterých se třeba chystáte, než jdete jako do Chorvatska a chcete se po cestě někde zastavit, jak se stáhnete Slovensko, slovenskou, prostě Maďarsko, kdyby náhodou, že jo, vás to někam odklonilo a chtěli jste někde den zůstat, i to netáháte tam přes data. No a ten vejs do toho se sice podklady stáhnout nedá, ale zase jako v dnešní době, když máte nějaký jako roaming ten evropský, že jo, tak je to vlastně v pohodě a on tolik zase jako nežere, jo? jsou prostě jako kilobajty, prostě až jako pár mega, jo, ale nic jako hrozný, jo? takže jako nevysosávám to tarif, než někam dojedete, jo? Pavle, já se přiznám, že já ten Waze vůbec nepoužívám. Párkrát jsem to viděl. A ty jsi mi říkal, že si tam můžu nahrát dálniční známky. K čemu to je dobrý, prosím tě? No, oni udělali takovou jako feature, která ale spoustu lidem zkomplikovala život. Ono to asi jako rok dva, co s tím přišli, že vlastně ty si tam musíš do toho nahrát všechny dálniční známky nebo kupony, který prostě máš a on tě podle toho pak jako naviguje. Takže když třeba projíždíš Rakouskem, tak si tam prostě jako dopředu zaklikáš, hele, mám nakoupený tyhle a tyhle ty tunely a on tě protáhne těma tunelama. A když si to tam nenaklikáš, tak on prostě řekne, hele, fajn, tak nemáš dálničku nic, stáhnu tě normálně jako nějakýma jako objížďkama, jo, bude tě brát po nějakých jako nižších silnicích, hmm. aby se zvyhnul mítnímu. No blbý to je prostě, pokud jako zapomeneš si do toho vejzu ťuknout, hele, já jsem si koupil zámku prostě pro Slovensko, no tak to prostě obtáhne jako kolem, jako někdy nějakýma hroznýma silnicama a tak dále, jo. Takže pokud ten věc používáte, on je jako fakt super, má nejlepší navigace, když je někde nějaká nehoda, tak to víte jako první, protože i když to koupil Google, tak Google z toho vězu přebírá ty mapové podklady a ty věci z té sociálně části, nebo no, to řekl, jako, on to funguje trošku jako sociální síť, ten novice, jo, když je někde nějaký trouble, tak ty to tam označíš a ostatním to hnedka vyskočí. spíš takový peer-to-peer pí, sdílení, bych možná řekl. No a tyhle ty věci Google vezme, až z toho vězu nějakým způsobem je ověří a pak je teprve jako nasadí do těch svých map. Jo. Takže ten vejs je aktuálnější než ty Google mapy na to. No Pavle, teď jsi mě trošičku nahrál ještě k tomu hardwareu, jo? že říkáš, že teda používáš navigaci jako v mobilu, když jedeš autem, tak já bych teda určitě přidal k tomu hardwareu nějakou nabíječku do auta, protože to si myslím, že ta navigace strašně žere baterku a že to bez toho asi vůbec nejde. A určitě i nějaký dobrý držáček, protože není dobrý nápad i kvůli bezpečnosti ten mobil mít jen tak jako na palubce. A taky to teda dost škodí tomu mobilu, protože tam jako je opravdu velká teplota. Tak používáš nějaký speciální třeba stojánky, to mě napadlo, nebo držáčky na ty mobily, nebo co máš jako v oblibě? Aha, viděl jsem toho strašně moc a nakonec nejlepší je prostě jako za pár korunců mi koupila někde manželka k svátku takový držáček, který se stečí uh, do toho výfuku uh, tý klimatizace, jo. Ono jednak to tak líma chladí, zase jako není dobrý to přehánět, že jo, prostě by na to furt nešlo jako nějakých prostě 18 stupňů, tak asi není fajn, ale... Uh, se 17 cvakne do toho, do toho držáčku, drží to tam úplně stabilně a ze spora do toho v klidu došáhne prostě nabíjecí konektor, jo. takže za mě jako určitě, přesně jak se říkal, mít i v autě nějaký kabely na dobění toho mobilu za cesty, uh, pokud máte telefon, který má ještě audio jacka prostě nebo má, má bluetooth a můžete jako bluetoothem si dávat nějakou muziku do muziku nebo nějaký audio knihy, tak je to úplně super. Já docela jezdím dálky, já mám rád jako dlouhý cesty, takže já mám natahaný prostě audio knihy, takhle do mobilu a po cestě, když děti koukají na filmy, tak já poslouchám nějaké audioknihy. a je to takový jako relax a i když je třeba někde jako hnusně, tak jako doporučuji mít ten mobil nabitý co nejvíc apkama. Jo, přesně jak ty si předtím říkal, ten mobil si bere každý. Já si myslím, že mobil je něco jak švýcarský nůž. Jo. Uděláte s tím strašně moc práce. Někdy je to teda jako fakt jako jde to stuhá a jde to blbě a je to jak drbace, jako levou rukou za pravým uchem prostě, ale uděláte to. Takže z mobilu vyřídíte prostě spoustu věcí. Když si říkal ty platební karty, jo, tak třeba podle mě jako super tam mít je ten plat, jako mobilní banking v tom prostě. Něco se stane, budeš potřebovat někde vybrat prachy, něco někam převést nebo takhle, tak jak to chceš jako řešit bez mobilní, bez mobilní tý, jako po, po, telefonu volat do všech, prostě jak se jim ověříš, že jo? to se nám to každý vykašle, nějaký velký převody. No a já jsem třeba nedávno, nebo to už asi dva roky, jsem ztratil platební karty. A na benzínce mm. jsem si je chytře nechal, jako v, na, na střeše auta. Mm. A, a takže pak jsem, když jsem dojel jako na místo, tak jsem potřeboval ty karty rychle zablokovat. A právě to mobilní bankovnictví mě s tom jako pomohlo, že jo. Takže, mm. a, nebo vůbec komunikace s bankou, nebo i když seš na ty dovolený a potřebuješ třeba zjistit, kde je bankomát nějaký nebo tak, takže Myslím si, že to je jako super a máš přehled, nemusíš být nervózní a nepotřebuješ tomu počítač, prostě se k ty bance jako dostaneš, yes. tak to si myslím, že je to určitě fajn a zase já se třeba od svých přátel často se mě na to ptají, jako jestli si myslím, že to je bezpečný, jo, to bankovnictví v mobilu. Já jim teda odpovídám, že se domnívám, že to je bezpečnější, než bankovnictví na počítači v prohlížeči. Jaký ty máš na to názor? Ale on úplně stejně, on, když si to vezme kolem a kolem, tak ten mobil prostě dneska většina lidí má zabezpečený tou biometrikou. Já jsem minule viděl nějaký průzkum, co dělal SSD se seznamem a tam to jako jasně vycházelo, že většina lidí, hlavně ty mladší, co jako mají nějaký modernější telefon většinou, tak ty mají všichni biometriku prostě a řekněme jako pár old schoolerů prostě má nějaký jako slabší, pak to jako s věkem postupně klesá to zabezpečení a vlastně asi jenom 7% letos je úplně nejnižší číslo, to mi jako udělal, 7 androidáků vlastně nemá žádný zámek obrazovky nebo něco podobného. Jo. Takže vlastně pokud, pokud za mě máte jako v mobilu dobrý zámek obrazovky a je tam ta mobilní apka toho bankovnictví, tak i ona po vás většinou chce nějakou autentifikaci. A já jsem si teda jako u iPhoneu hrozně jako zvyk na to prvně Touch ID, teďka to Face ID, jo, kde vlastně, vlastně to fakt jenom jako do té banky tě to přihlásí, nemusí zadávat dlouhý hesla, dvou jako faktory a tak dále. A ty jsi jako na to auto, jo. já jsem slyšel hrozně moc historiek, kde prostě někdo někde zastavil, prostě měl v kufru noťaz, prostě další věci, když se vrátil, tak ten kufr byl vybílený prostě. A na ty dovolený jediný, co mu zbylo, byl ten mobil, který měl prostě u sebe, jo. Takže možná bych jako navázal na to, co jsme říkali, že se šifrujte si ty data. Nikdy jako nevíte, kdy vám prostě někdo vykrade ten, to auto. Prostě. Jak říkají policajti, auto není trezor. Jo? Jako myslete na to, spoustu se se dveře všechno do auta a myslí si, že když jako zmáčkne klíček, tak jako je, je vyřešeno. Jo? Není. Prostě. Zloději přiběhnou, vezmou nějakou cihlu, prostě bouchnou do bokínka a jako je, je po zámku. Jo? Takže to... Takže Bacha na to, no. Jako mobil super věc, mít to zabezpečené, vyřeší to z něj úplně všechno a, a na ty noť si další věci v tom autě dávat bacha, no. Já třeba za sebe hodně často jsem cestoval, když to jako by šlo, tak služebně po republice, jo. A tam mě strašně pomáhala ta aplikace Booking, protože tam máš různé rezervace, máš tam ty potvrzení, máš tam kontakty na ty hotely, můžeš rovnou zavolat, že třeba přijdeš později, co do penzionu nebo tak, takže já třeba za sebe bych ještě jako řekl Booking, jo. A prosím tě, já, já bych určitě chtěl za sebe ještě přidat tip na jednu aplikaci, kterou jsem strašně rád, že ji tam mám. A všem bych vám přál, abyste ji nikdy nemuseli v životě použít, a to je aplikace Záchranka. Ta je skvělá nejenom proto, že jsou tam různé postupy první pomoci, jsou tam samozřejmě i různé kontakty a tak dále, ale sama ta Záchranka umí zavolat na tu tísňovou linku, odeslat třeba hlášení o informace o tom, o poloze, ale součástí ty aplikace záchranka jsou i tzv. lokátory a ty ti třeba ukážou, když se nacházíš v nějakém místě u nějaké nehody, kde je třeba defibrilátor, jo? Hmm. Uh, ukážou ti třeba, kde je nejbližší, já nevím, nemocnice, kde je nejbližší lékárna, jo? takže i takové ty běžné věci, které řešíš na dovolený, tak uh, ta záchranka je jako, bych řekl, velice užitečná aplikace. No a je tam spoustu mě, promiň, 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 animací, jako víš, jako třeba jako na oživení a tak dál. Takže určitě jako ta první pomoc je tam dobře zpracovaná, takže tu bych já za sebe doporučil. Mně si tím úplně nahrál. Já zase mám v oblibě, protože mám tak nějaké jako, problémy se srdcem, tak jsem si do iPhoneu a myslím, že to u mě spousta Androidů nastavil. Na té hlavní obrazovce že si můžete pustit nějakou svítilnu nebo to odemknout, anebo tam máte takové, že swipenete většinou doleva, nebo tam nějaký tlačítko jako emergency kontakt. Záchranáři to znají, znají to jako velmi dobře prostě. A když vás najdou, tak jako jedna z prvních věcí, prostě když vám jako zkontrolují nějaký základní životní funkce, tak vás jako aby zjistili, zda máte nějakou jako, kartičku diabetika nebo něco podobného. Když najdou mobil, tak se na to podívají a v tom mobilu prostě můžete mít napsaný, na co jste alergický, nějakou základní anamnézu, jaký berete léky. A jim to jako strašně pomůže, prostě, jo, alergický a penicillin prostě najdou vás nějakou otevřenou, zahegešenou, zlomeněnou, tak prostě nějaký antibiotika, tak abyste nešli nějaký blbý reakce potom, jo. Takže je super napsat si nějaký základní info o svém zdravotním stavu a rovnou tam můžete přidat i kontakt na nějakého člena rodiny. Jo? A kdyby se vám někde něco stalo a byl jste bezvědomý nebo něco podobného, tak ta to vezmou, uvidí tu vaši anamnézu a ví i, koho mají kontaktovat s té rodiny. Takže to je podle mě za nějakou úplně super věc. To můžu potvrdit. Mám to podobně taky nastavený a myslím si, že to je jako velice užitečná záležitost. A myslím, že to, měl jsem to už i na Androidu, takže myslím si, že to asi umí každý telefon dneska skoro, no. Dobře. No, dáme jakou, zkusíme nějakou veselější notu, než to zdraví, ne? Uh, no, jasně, no. A uh, tak uh, veselější nota, uh, tak dobře, tak chtěl jsem teďka říct něco jiného, ale dobře, tak veselější by mohlo být, co teda doma, jo, tak jako... Uh, my jsme už jako vyjeli, ale přeci jenom jako doma je spoustu věcí, které by se možná měly zabezpečit nebo nějak nastavit. A ty jsi mi říkal takový úžasný věci, které mi vůbec třeba nenapadly, protože máš třeba robotický vysavač, chytrou domácnost a tak dále. Tak co teda bychom měli udělat doma, než odjedeme? No, to, toho, je dost. Robotické mají kuce z práce, to mě už právě poradil, ale jako je, to, je to, je to, je to dobrý point. Jo když jako když jak z domova, tak spousta nás jako používá ty VPNky nejenom na do práce, ale i domů. A když VPNku nemáte a chcete nějakým způsobem ten svůj jako baráček nebo byt prostě pohlídat, tak se spousta lidí zprovozní třeba nějaké IP kamery před dovolenou, anebo si udělá nějakou VPN nebo tým jako z toho svého zařízení, teďka jedno jestli toho mobilu nebo toho, toho noťasu domu. Takže je fajn zamyslet se nad tím, jsou tady možnosti, jak se prostě domů připojit. Typicky, když máte nějaký rozumný router, tak ten může mít VPN, takže se může připojit. To je asi nejlepší možnost, jo, připojit se prostě domů VPN. -ku typicky dneska vám jako nikdo nedá zadarmo nějakou statickou IP adresu, takže se vám furt mění, máte prostě jakou veřejnou dynamickou většinou. teďka řešil s UPCčkem třeba. A ta veřejná dynamická je zadarmo, akorát se furt mění. A jako dobrý, já mám dobrou zkušenost s routerama od Asusu, co není žádný jako product placement, nikdo nám nic neplatí, ale mám vlastně prostě jako dobrou zkušenost. A routery od Asusu mají v sobě většinou DNS server, jako Dynamic DNS, a ten vlastně jako umí hlídat, že v momentě, kdy se tomu routeru změní ta veřejná adresa, tak on si ji ve svém jako DNS -ku změní taky a vy vlastně dostanete nějaký doménový název prostě třetího řádu, prostě já nevím, něco .com .com, jo. A, a tadyhle na tuhle stu, na tuhle URL se prostě můžete připojovat, je vám úplně jedno, že se tam někde mění v pozadí nějaké IP, Takže vy máte prostě nějaký takovýhle jakoby DNS záznam a jaký IP jsou v pozadí, vám úplně jedno, že ten váš router si to prostě hlídá, mění si to, jo. A vy si můžete úplně v pohodě připojit mu VPNkou z toho zařízení a všechno si doma pohlídat a co to všechno si můžete pohlídat. Jo? Tak za mě jako určitě IP kamera dobrá věc pro někoho, kdo má doma no něco drahýho nebo barák nebo něco takového. Ty si říkal ty vysavače a další věci. Kolega mi říkal, že dělá to, ten, co má ten chytrý vysavač že si všechny tyhle si zařízení jakoby dá do nějakého standby módu, aby tam prostě jako neběžela zbytečně klimatizace, že, ho, když tam nejsou a tak dále. Ale nastaví si třeba světla, aby se mu každý večer náhodně zapínali, aby to vypadalo, že v tom bytě se někdo pohybuje, aby ho jako nevykradli. A než přijede domů, tak mluví, že se má vracet třeba v neděli prostě odpoledne, tak si v neděli ráno nechá aktivovat ten vysaváč a klimatizace a tak a nechá se to jako vysát všechno. Jo? Takže on přijede do čistého a, a, do tepla, což vlastně super. Takže všechno se to můžete jako setupovat na dálku pomocí té wepenky. Je to určitě bezpečnější, než ty jednotlivé věci jako publikovat ven, že by zranitelné. A m, dobře, ještě mě napadlo taková jakoby nouzovka jo, tohle. Když třeba někdo nemá tu wepenku a nemá takový router, třeba toho Asusu, což mě teda připadá bezvadný, že to je takový jako uživatelský jednoduchý to nastavit, ale když to zkrátka někdo nemá, tak by ho třeba mohlo napadnout, ať si teda nechá doma zapnutý počítač a do mobilu si třeba dá TeamViewer jo, nebo nějakou vzdálenou plochu a prostě se halt připojí jako z, toho mobilu na ten počítač. jak se na tohle díváš? Jako nechat zapnutý ten počítač doma? nebo To by mě docela zajímalo. Takhle no. Uh, jako doma, dejme tomu ještě, jo, v práce ne. Jo. Jsou dvě věci, a my jsme se o tom už někde jako povídali. Prostě nechat v práce za play.com, který je nějakým jako nebo domenovým účtem, to je prostě na zastřelení. Jo. To se jako nesmí nikdo dovolit. Čiže jestli k tomu někdo fyzicky dostane, tak prostě se dostane k mašině, která má admin práva. To je prostě průšvek. Jo. Uh, doma nějakým, nevím, někdo na to si věci třeba dedikuje nějaký malý Raspberry Pi, jo, a připojí se vlastně nějaký jakoby malý Linuxový raspíčko a z něj se pak jako dostává dál do té sítě tak to bych jako možná ještě tak jako řekl, že jo, prostě tak nechat tam běžet nějaký obyčejný komp, který má prostě aktivovanou jenom 80, nebudete otvírat žádný další porty, necháte jenom tu 80, přes kterou běží ten tým a prostě se připojíte přes tým Ale zase, když tým tak uh, určitě silný heslo, a teďka se nejsem jistý, jestli tým už teďka v té verzi zdarma umožňuje dvoufaktor. faktor. Já vím, že uplacený verze to umí, u uh, verze dvoufaktor je, u té zdarma nevím, ale se, klidně. Pokud nad tím budete přemýšlet, tak jako ano, pokud nějaký tým tak jako s dvoufaktorem faktorem a samozřejmě updateovanou verzi. No ale jako vystrkávat ven RDP, to bych úplně nedělal. Jako jo, pokud máte zupdatovaný systém, poslední verze, prostě jako RDP, všechno máte opečovaný, tak jako dejme tomu, protože když se připojíte na RDP a máte jako silný heslo, máte nastavený dvoufaktor, prostě nějaký další autorizace, a jenom jako z lokální sítě přístup a další věci, tak dejme tomu, jo, ale už zase musíte mít nějaký jiný předřazený počítač. Jakmile to otevřete, to RDP ven, tak to je prostě průšvih, na to se hrozně útočí. Pavel, teď mě ještě napadla taková, já nevím, už jsme se o tom mockrát i spolu bavili, že je to spíš legenda, jo, ale tu je názor. Uh, říká se, že bys neměl na sociální sítě dávat informace o tom, že třeba seš na dovolený, jo. Hmm. Uh, já si myslím, že to zase tak asi úplně jako ty, ty bytaři, že to úplně jako tak nesledujou, ale možná se můžu plístat. Ty jsi mi říkal, že o tom máš nějakou pěknou statistiku. No, a statistiku úplně jako nemám. Jo, jo. <laughs> ale, ale jako co, co, jsem jako na, co jsem na to koukal a projížděl jsem nějaký články, co prostě lítaly média a burblesků až prostě jako po i rozhlas takže i nějaký rozumný média. Tak vlastně z toho vylezlo, že v létě policajti jako sledují vyšší množství krádeží, ale zatím se nějak jako u nás neprokázalo, že by přímo byla nějaká skupina betařů, která by prostě jako zneužívala ty veřejně dostupné informace. Nicméně neznamená to, že se to jako nestalo. Jo. A věřím tomu, že někdo, kdo prostě jako přemýšlí a má vytipovaný nějaký okruh, řekněme, movitějších lidí, tak když zjistí, že ty lidi nejsou doma, tak jako ho to může zlákat k tomu, aby jako je vykrát, Takže já si myslím, že je dobré to dělat nějak jako rozuměj. Prostě. Mám třeba kamarádku, která zásadně publikuje své fotky z dovolené až ve chvíli, kdy se vrátí, jo. Jako, její zvláštní zvyk prostě. A, publikuje, publikuje teda ještě půl roku dál, jo, když mi přijde jako trošku jako mm -hmm. mimo, ale jako proč ne. Ale přijde mi to jako fajn z toho bezpečnostního hlediska, jo. Ona vlastně jako až se vrátí, jak si ty fotky nějak jako upraví, vybere si ty hezký a pak je tam jako nasází. A vlastně kdyby chtěl jako někdo vykrást, tak ona je doma, že jo. A ty bytaře jako nejsou blbý, já se spíš myslím, že oni prostě jako čekujou ty typaři, který pro ty bytaře chodí, tak jako čekujou to, jestli je někdo doma, jestli je před barákem auto, jestli nepřetejká schránka, prostě a další věci. Jo. Takže jako za mě já jsem se sám jako nikdy nesetkal s tím, že bych jako slyšel, že to někoho vykradlo, ale jako hodně se předtím varovalo, jak říkáš, myslím si, že to je trošku taková jako urban legenda, uh, ale myslím si, že zneužitelný to určitě je, jo. tak všichni, co děláme v té bezpečnosti, tak jako sám víš, se toho dá takhle z těch veřejně dostupných informací zjistit a zneužít, jo. A pokud by si na tebe někdo jako, nejenom nějaký hacker, ale třeba ten bytař jako dělal zálusk, tak jako může to být prostě jako vodítko, no. takže opatrně. No, mě v této souvislosti napadá, že není podle mého názoru úplně chytrý dávat fotky třeba letenek nebo různých lístků. To já vidím, že to hodně lidi dělají, že aby se pochlubili, že třeba jdou na nějaký koncert nebo, nebo letěj, já nevím, na Kanářské ostrovy nebo někam, tak jako vyfotějí tu letenku nebo ty lístky. Jo. A to mně připadá, že to je takový dost nerozumný, jo, že tam je přece jenom i dost takových údajů, který jako pak jsou snadno zneužitelný. Jak se na tohle díváš? Jo, jako rozhodně, je to pravda. A jednak je to zneužitelný, a druhé, to samozřejmě slouží k tomu, že ví, že někam jako odlítáš a kdy a kdy se vracíš, že jo, když máš zpátečku, tak to tam jako je vidět. A na druhou stranu byly i případy, kdy vlastně jako ty informace z té letenky se dají použít k tomu, že někdo vezme telefon, zavolá tam, nahlásí číslo té letenky, všechno, co na ní je, a říkne, že ten let chce zrušit. Jo. jako na letišti, že máte zrušený letenky, protože vlastně nějaký váš kamarád byl dobrák a trošku se z vás vystřelil. Takže na tohle jste jako bacha. Je to jako bachá. Je to, zneužitelný zneužitelné a může vás tak jako docela potrápet. No. Může se na vás někdo zabukovat auto, jsem koukal, jenom na základě informací z letenky. Jsou nějaké ty společnosti, že ho, co mají na letištích ty, ty Takže ty si můžeš buknout auto na cizí letenku a oni si to mezi sebou nějaké informace jako předají a takovéhle věci. A takže já se s tím asi jako pěkně vyhrát. No. Teď ještě jsem si vzpomněl, v téhle souvislosti, když se vrátím k těm aplikacím, tak mě vždycky udělá radost, když někdo pošle pohled. A děti mě třeba poslali pohled jako z té aplikace české pošty. Jo? Že uděláš fotku v mobilu a přijde a pošleš to rovnou a můžeš to rovnou i z toho mobilu zaplatit. A to je taky jedna z takových aplikací, která si myslím, že, že je docela fajn a že to je i takový docela originální. A možná to třeba udělá větší radost, než když dáš fotku třeba na Facebook. No? Tak, tak jen třeba ta aplikace český pošty, ta E-Pohlednice, nebo jak se to jmenuje. Používáš to. Ale používám, sám se s tím poslal, nebo spíš jako manželka, a s tím poslal jako mnoho fotek. A je super, že vlastně můžete se stavit třeba stejnou pohlednice, nechat ji jako poslat jako na víc e, různých jako adres. Jo. Takže vlastně jako se z jedné z jedný fotky nebo z jedné koláže prostě obsloužíte celou rodinu. Prostě, Stane se vám to z karty, máte to jako bez problémů, neřešíte žádný jako zahraniční známky a tak dále, odcházíte normálně jako z České republiky, z Prahy. Takže ať jste v Peru nebo v Chorvatsku nebo na Slovensku, tak je vám to úplně jedno. Prostě vás to úplně stejně. Nějakých teďka říkám, co 26 korun, se se nepletu, jo. Jinak dobrá apka, když jsem teď na to nahrál, která je taky jako z český nějaký větší instituce, tak je od českých dráh, jmenuje um, se nějak jako cestujeme vlakem, vlakem na výlet se to jmenuje. A to je zase super apka, která vám jako pomůže organizovat si vejlety, uh, se týče jako vlakový, samozřejmě jako vidíte, odkud co kam jede. Ale ukazuje vám to třeba i vejlety, kdy můžete na jedno místo dojet vlakem, pak jít prostě ku jako a dostane vás to jako k jiný stanici a s tím pak vlakem zpátky. Jo. Že ty vejlety, jsou tam jako i vymyšlený vejlety, které už jsou takhle jako A často je tam k tomu třeba nějaký příběh, povídání, typy na nějaký jako nauční stezky a tak dále. to je super. No a teď ještě k ty méně příjemné věci a té práce. Tak co bys v práci jako doporučil, jak, jak, se na to připravit v práci? Tak už, už víme, že prostě počítač pracovní, ten určitě je vypnout. Jo? Ten nechal teda zapnutý. No, co ještě dál v té práci bychom měli udělat? Hele, podle mě jako prostě základ nastavit si nějakou automatickou odpověď na e-maily. Jo, se než se odejde, jak nastavíte od kdy do kdy to má prostě posílat nějakou automatickou odpověď. Je jich i spousta vtipných, nemusí to být žádný jako korporátní nějaká suchota, může to si najít něco jako pěkného a tam mám jako docela vtipnou kolega taky, až nám někteří lidi říkají, že to vtipný až moc, že se to jako do firmy nehodí. Okay, okay. A co třeba super, tak ještě jako dodám, že Outlook třeba konkrétně umí jako posílat jeden typ zprávy do vnitrofirmní komunikace, any typ zprávy jako do externí komunikace. Takže vy můžete dát nějakou takovou, řekněme, jako korporátnější, suchou a formální, profesionální odpověď jako všem lidem zvenku, až ho napíš někdo jako z vnitřku firmy, jak můžete poslat nějakou srandu, což jako takhle mám a přijde mi to aspoň taky trošku jako veselější. Takže autoreply, určitě jedna věc. A druhá věc, nastavit se nějakou nepřítomnost kalendáře, jo, protože občas jsou jako lidi, kteří se s vámi o čem nebaví a nabouchají vám nějaký zkusky a pak prostě jako čekají, že i když jste to nepřijali, tak na tu schůzku jako přijdete, protože oni přece po stole vy jste jako neodpověděli, že ne, jo. Takže prosím vás, nastavte tam rovnou, jakože že jste nepřítomný, po svou dovolený a on jim to ten plánovač jako ukáže, že v tu tam prostě nejste oni se to jako na někde jinde. Já ještě za sebe mám takový praktický tip do ty automatický odpovědi. Je dobrý, když tě někdo zastupuje, tak dát tam i prostě informace o tom, že jsi teda pryč a že teďka jako jestli něco potřebuji řešit, tak ať se obrátí na kolegu, který tě zastupuje. Jo, to mi připadá za prvé praktický a za druhý, že pak spoustu věcí se prostě vyřeší, než se vlastně vrátíš. Jo. No a já jsem za Bylo sebe věcí, několik let, když jsem takhle, takhle dělal, tak jako zaměstnanec, když jsem byl, tak jsem dělal analytika a hodně často jsem prostě potřeboval e-mailem komunikovat, tak já jsem si ještě do té automatické odpovědi dával, kdy se vracím z ty dovolený. A dával no. jsem to většinou o tři dny později, než byla realita, jo. Mm. Aby ty lidi mě nezačali jako otrovat hnedka, jak jsem přišel a měl jsem nějaký čas na to prostě třeba na ty maily odpovědět a tak. No, tak to je taková jako Takový můj praktický typ, no, nemusí to každému třeba vyhovovat, ale mě to fungovalo naprosto jako skvěle a ty návraty z ty dovolený pak byly takový, jako bych řekl, příjemnější, no. No, souhlasím, a po každý dovolený nebo takhle jako trávím prostě jeden až tři dny prostě jenom v e-mailech, který prostě postupně odbavuju, jo, takže takže právě přesně proto, aby tě pak nezahotili novýma věcma, tak je dobrý to tam tu rezervu dát. Ale já nebudu machrovat, já jsem se to naučil tak, že my jsme jednou udělali tu chybu, že jsme byli nadovolený a vlastně vrátili jsme se, když začal školní rok a to, to byl teda masakr. Jako. Takže opravdu jako to jsem se naučil jako svou vlastní chybou tohle dělat. Nebo díky vlastní chybě. No, tak já myslím, že jsme to, Pavle, probrali horem dolem. A jenom připomenu těm, kteří to vydrželi až sem, že ty odkazy a ty informace jsou v popisu videa. Ale já si myslím, že nám stejně uniklo pár věcí a že jsme stejně určitě neřekli všechno. Takže já budu hrozně rád, když nám napíšete svoje názory a svoje další typy jako do komentářů pod videem. Hmm. Já taky. Chceš ještě něco vzkázat dalšího divákům? A, ale, asi máme jako spoustu těch aplikací a asi není v našich silách, to je jako do, do videokastu, podcastu, nebo jestli to posloucháte, nebo na to koukáte, tak to prostě jako dát celý, že bychom tady byli tři hodiny. Takže spoustu různých užitečných apek i s odkazem na jejich stažení, tak najdete pak tady pod tím videem. A určitě, jak říkala Václav, budeme rádi, když nám doplníte nějaké svoje jako postřehy, moudra a zkušenosti, co si sebou vzít na dovolenou, nebo na co se dávat bacha o prázdninách po té IT stránce. Takže určitě nám pište, volejte, mailujte, spamujte nás. No, tak uh, já si myslím, že teď je ten správný čas popřát vám všem krásnou dovolenou a ať ty technologie používáte jenom opravdu k tomu, aby vám usnadňovali život a ne ať vás něco otravuje v práci. Já vám moc děkuju, loučím se s váma a loučím se Pavle i s tebou a taky ti přeju, aby, aby jsi trošku odpočal, aby ten tvůj život s technologiemi byl zase na druhou stranu pořád tak zajímavý, aby se s náma dělil o tyhle ty postřehy, protože pro mě to bylo velice dobrý a já jsem se teda dneska opravdu dozvěděl nové věci, takže já ti za to děkuju. Taky děkuji, Slava, jak jsem se to užil, bylo to super pokec, doufám, že to užili i naši posluchači. A asi bych navázal na to, co se říkal i ty. Nebuďte to otrokem těch technologií, zkuste si hodně chvilku odpočinout a stlumte si notifikace, nekoukejte na sociální sítě, dávejte tam ty příspěvky jako až ex post a zkuste si užít i ten reál, než ten virtuál a digitál, ve kterém jsme furt. A ať tam technologie slouží a všechno je bezpečný a safe. Tak jo, hezký prázdniny, mějte se. Mějte se hezky.